jsem si pro vás video tady z malé řeky, kterou mám přímo za barákem. To vzpomíně letos dost opomíjel, což je veliká škoda. Nicméně je to voda, kde si žádnou velkou rybu nebo s velkou pravděpodobností velkou rybu nechytneš. To už 35 nebo okolo 25 je tady fakt krásná ryba. No a já jsem se tady vydal s dvěma typy prutů. Poprvé s mojí oblíbenou V4, což mám takový jako daily rod. Jsem až 20 na gramu a vzhledem k tomu, že jsem začal chytat takové menší ryby, tak jsem se rozhodl, že dneska vezmu moji bitecastovou V3 5 až 15 gramů a uvidíme, co to udělá. Jaký bude rezumé? Vyčkejte u videa. Tak, první rybička. Tak, díky. Salmohornet ratlin. Pro mě je taková jako hloubka. Už tam byla rybička, byl okounek. Úplně miniaturní. Jo, je tam ryba. A ta šla jako do skoku, co to bylo pro boha? A tloušťák. A to je ta stejná sorta. A už je pryč. Šup. Zkusím potom most, no, mám ještě hodinu. Koun. Kounek. To je 4 ryby dneska. 101 bohužel nenahráta. A jedna odháčkovaná ve vodě. A je pravda, že už to asi bude dost poplašený. Aha, nebude. Hej, ten to vzal rovnou z hladiny. Další tloušťák, no. A ty je menší. Ještě menší než ten předchozí. Au. A už je pryč. A hnedka tady u břehu mi to zebrala ryba. Okounek. Takový okounek. Já je tam. To už je trošku jako lepší. Tak pojď. Sem má ryba. Člověk by se skoro dneska ani nechtěl stávat. On dneska asi nejpěknější. Tak utíkej, kámo. Poslední hoda. Udál. Poslední hoda a ryba. Je v té tuni a je to okolo. To je taky píndě. Tak utíkej. Tak půjdem dál. Je tam. Je tam. Kounek. Tak utíkej, kámo. Vypadá na záběr. Takže pomaličku zkusím táhnout. Jo, je tam ryba. Malý záběr.
Je to ryba. Tak. Malinký. Tloušťáček. Šup, utíkej. Zpátky do tůjky, kámo. Tak ho tam necháme, chce to jen pomalu. Jen pomaličku táhnout. Nedávat tomu takovou úplně extrémní agresi, jak jsem zvyklý. Další. Další. Jak jsem říkal, malí tloušťáci, ale ty. Plavej, to tam. Zkusím se posunout jenom, abych jako zkusil trošku dostat nějakého třeba většího. Další. Tyjo, rybička. Je to koun místní velikosti. Takový pidího kounek nasratý. Tak utíkej, kámo. Zkusil trošku ryb stoupnout. A už je tam ryba. Další. Tak, kounek. Pojď. Pravda, lehce větší než ty, co byly předchozí. Zase to chtělo zase krajíček tady, šup. Jo, lehce větší než ty, co dneska přišli, ale taky takový brďola. Mám jako moc házený nám. Tady největší jako rozdíl nebude možná ani tak ten naviják, protože tady to mám docela v ruce, takže tam ryba. Kounek. Chtěl vytáhnout co nejméně. Tak jo, ty to máš úplně dobře. No, prostě taková sorta tady je, no. Tak trošku jsem doufal, že chytnu třeba aspoň nějakého 25-tníka, nebo budu chytat nějaký 25-tníky, ale když tady nejsou, tak je nechytneš, že? Mám krásně ty stromy, jak do vody, prostě to je, člověk by řekl, jo, tady na to bez čeká štíka. No, by tady ale musel někdo vysadit, že? Kdybych si koupil nějaké štíky, které bych si tu vysadil, které by mi jarní voda vzala do Polska, tak asi ne. A je tam. Se předtím nepíchnul, kámo. Jsou tady takový jako nasraní, jako prostě. A se jí nedivím. Utíkej. Se jí nedivím. Vidí tady takovou krásnou rybičku, jak tady plave. Říká si, konečně se nažeru. A hovno, je to obler. Tak pořádně to tady prochytáme. Asi se líkne. Je tam další ryba. Kounek. Tak no, zase další takovej.
Ryba. Mini okon. Zase taková pidí rybička. Tak běž. Pojďme do další tuně. Nemá cenu. No nemá cenu, no, tak by přišel asi další okoun, ale spíš, ale tím ani nechci domrdávat tolik cíleně. Když vím, že už tady jsou, že tady není nejspíš nic jiného, tak jdu dál. Další okounek, produkci písek. Ten to zboural. Pojď. Já, taky. Tak. A jak je dobrý mít pian. Hnedka u podběráku. Já se zatím jelo, no. Jaký malinký tloušťáček. O, toto vypadá na lepší. To byla lepší ryba. Něco mi to simulo. A už kublo mi to Kublo mi to lanko. Tak a jaké rezumé, jestli bitecast nebo klasický přivačový prut. Je to úplně jedno. S tímhle prutkem jsem si to moc užil, protože 5 až 15 gramů a byť je to pocitově trošku silnější, je určitě příjemnější prut na takovou vodu, kde jsou menší ryby, než ta moje V4, která je 8 až 21 gramů, je to papírově, ale taky bude výrazně silnější. Co si budem. Děkuji za zhlédnutí a zase třeba někdy spolu. Ahoj.